Oktagon 51 v pražské O2 aréně už 29.12.2023. Daruj zážitek. Lístky v sítích Ticketmaster a Ticketportál. Fight active, fight where. Touch gloves and go back, please. Začínám extrémně očekávaný zápas. Jungwirth Lajlogos. Tento zápas prináša ESN elitná športová výživa. Očekávám od oboch borcov elitný výkon v tomto zápase. Kde mala hnať Jungwirtha dopredu. Vidíme, či sa Lajlogosovi podarí ten gameplan dostať Jungwirtha na zem. Musím říct, že to, co cítíš v té kleci, je něco neuvěřitelného a na Christiana je to teď obrovská nálož, se kterou on se umí vypořádat, ale musí před ní také vyhrát. Slavné prohry jsou fajn, dokud jich není moc. Logo si tam šáhá vždycky rukama do vzduchu, což znamená, že už chce dát koleno. Jungwirth zatím velmi chytře. Poprvé přiskočil střední zadní. No, nechytil tam Jungwirtha. No. A zadná tam dopadla, se mi zdalo, že ho trošku rozhodilo, ale... Už jsme viděli jeden úder na kraj temené hlavy a to je úder, kde je ta lebka vlastně poměrně tenká. Čelo, brada, to snese ta přední maska, snese ledacos. Ale čím víc je ten úder dozadu, tím je to pro hlavu těžší. A proto jsou tam údery zakázané, ale samozřejmě v pohybu se nedá nic dělat. To, když je to nechtěné, pozor na to koleno. To je přesně Janisův plán. Ale Jungwirth udělal sidestep. Nicméně Janis výborně připraven, přesně ví, co chce dělat. Jungwirth je zvyklý na to, že je menší v těch zápasech, ale také je o dost těžší. Dobrý round kick od něj. Znovu tam jen zkusil stoupit kolenem. Jungwirth zatím velmi soustředěný v polovině prvního kola. Naznačil to šáhnutí do takedownu a okamžitě se postavil zpátky. Lajlogos trefil tvrdou zadní a Jungwirth má obrovské problémy. Škrtit. A má to tam hlboko chytené, velmi hlboko chytené, ale už to Jungwirth se zase z toho dostal. Je to Kimury. Tohle je nebezpečná páka na ruku. Má to a Lajlogos chytené, výborné. Tohle je skvěle chycené, Jungwirth zatím dobře brání. Protáhnul tu ruku, teď je to na chvíli mimo nebezpečí. Ale znovu to Lajlogos zkouší, on je velmi dobrý v těch pákách. Jungwirth chce tu ruku schovat pod sebe, aby ho nemohl dostat za ostěla. Nebezpečné. A znovu to je vykoupené, pozor, je konec. Jungwirth dal, ta ruka je možná utrhnutá. Lajlogos vyhrává a hlasí hlas. No, vyzerá, že tamto rameno povolilo, alebo lakeť. Každopádně Lajlogos ukončuje tento zápas na Kimuru, kterou naozaj Jungwirth dlho bránil.
Ladies and gentlemen, after 3 minutes and 46 seconds in the very first round, the winner coming by Kimura, Yannis Palaiologos. Zápas dvoch svetov. Svetov, pri ktorých bola minimálna šanca, že sa niekedy stretnú tvárou v tvár. Extrovert a introvert. Dva národy. Celebrita a legenda, ktorú poznajú všetci športoví fanúšikovia v Čechách a na Slovensku. A muž z Košíc, ktorý všetkých šokoval, keď na začiatku roka porazil Xaviera. A o pár mesiacov neskôr sa stal dočasným šampiónom. Šampión Carlos Terminator Vémola. A proti nemu slovenská jednotka poloťažkej váhy o právoplatný titul Pavol Robocop Langer. Dvojka rebríčka ľahkej váhy Mateusz Legierski sa postaví proti slovenskému obľúbencovi Karolovi Bomby Ryšavému. A chýbať samozrejme nebude ani legenda a jeden z najúspešnejších slovenských zápasníkov všetkých čias Ivan Buky Buchinger. Toto a o mnoho viac už 7.10. v Typos Arena, zimný štadión Ondreja Nepela. Zaži Oktagon v Bratislave. Lístky v sieti Ticketportal.sk.